Vítáme vás v Praze Hodkovičkách, na tichém a klidném místě, nedaleko lesoparku. Pojďte se s námi podívat na rekonstruovaný byt na Kluskáka v domě se zajímavými výhodami. Je to krásný komunitní dům s výhodami, proto taky většina majitelů tady přímo bydlí. Tak kdo by nebydlel, v domě je totiž sauna, fitness, ping-pong, je tady místnost se sušičkami, takže sušičku nepotřebuju mít v bytě. Navíc dům je po kompletní rekonstrukci a co je zajímavý, tak fasádu dělal známý architekt David Vávra a podle stvárnění fasády se celý dům jmenuje Noc a den. I byt je po rekonstrukci. Navíc ho nový majitel může mít včetně nábytku. A co se týče lokality, hnedka za domem máš krásný lesopark Hodkovičky. Pokud vás byt či výhody domu zaujaly, neváhejte nás kontaktovat. Do té doby se mějte hezky.